Každopádně Enterprise tak začínají na té lepší straně a vypadá to, že dost průměr, třeba na tom samotném midu. Ne, Mangus to nakonec stáhne zpátky k tomu donatu, kde to bude chtít osladit pomocí nějakých killů. A tohle nejsem si jistý, jestli bylo slyšet z jeho pozice. Ale DNA míří na ten háčkový site a to velice rychle. Tady už spadly ty smoky a jsou tam hned dva, takže rovnou využity. Moc už tam toho nezbývá, co se týče pospan situace. No a Harm tady přece má relativně těžkou. U těch svící, no, že by tady byla ta největší tma, se říct nedá, protože i life mu pomáhá. Jeden kill tam získali a ten retake tak může úspěšně pokračovat dál. A že taky pokračuje, Mangus se Stinksem i Zarnem si každý připisuje po jednom killu. A tohle to je týmovej ace. Clean and easy kolo, týmovej ace a první kolo pro Enterprise na světě. No tak halo, tak tohle to je dokonalej začátek. První hráč, tady přijde Fida, Harn tohleto hituje, teď tam přijde na taky z druhé strany, Harn pokračuje, ale teď se bude natáčet zase zpátky, Harn by klidně mohl pokračovat i dál, nakonec je to Blitz, který tam zabíjí Ditora. 2v2, my máme zase srovnáno s jediným rozdílem. A ten rozdíl, to jsou právě životy u Nubíka, kterého tady vlastně do žádného duelu neudělají favoritem. Proto se bere to Vipo. Od Kapsena probíhá tom svěž zbraní, logicky se tím pádem dává tu největší možnou příležitost tomu zisku duelu. Ne, tak switchuje na to AKčko, aby mohli promptněji vlézt do toho sajtu. Je tady osmokována jedna část pro budoucí potenciální retake v rámci toho backsajtu. Ale Stinks ten míří z jeskyně a rozhodně se tady nechce hrát na nějakého spícího medvěda, naopak v rozuřenou šelmu, která tam získá třeba jeden, třeba dva killy. Nubík je ta první prerekvizita, on má teďka v rukou zpátky to samotný Vipo, který se switchnul, ale Stinks! Tak tohle byl nekompromisní pík, Nubík nestačil zareagovat, to samozřejmě vyvolává to. Čekám se tam nedostane, tady prostě nemá nárok. A dvě... to může zkusit proděrovat, teď je to ještě sílal, on to stíhal na tu poslední sekundu, teď to ještě refuzuje Mangus, toho času tam není moc, nakonec. To nestihne. No to nestihne. A to stihne. Tak to... No, tady E-Life nám maličko pomohlo svýmu teammateovi, který tak musel stávat zpátky ten granát. Hečko. Ujojojojoj, Mangus měl ty informace, proto tam pustil ten spraydown skrze ten smoke a Blitz ho jistí. Nakonec padá na samotný mid a tohleto se strany Enterprise je pokryto na výbornou. To je demolice na tom modu. Ono se není čemu divět, DNA nemají ideální nákup, který by tam mohli využít a profitovat z něj právě na tom samotném midu. Je potřebuješ nejenom ten zlepšený firepower, ale samozřejmě aspoň nějakou tu utilitu. To se teď neděje, tohle k dispozici neměli a i proto padají jako jabka ze stromu. Valencio je takovou čestnou výjimkou, ale myslím si, že jeho život by měl mít relativně jepičí otrvání, je tomu tak a Sting se o něj postará. Další klik, který se tam připisuje, zatím nový začátek. Tam nebyl příliš pozdě, naštěstí je tam včas. Fira vybustěný nahoru, já si myslím, že tohle to Mangus spotnul. A to tam začíná trošičku provokovat, nakonec to bude ale jenom šimrání, které se tady zasadí Mangus. No a ten háčkový site v tuhle tu chvíli padá do rukou hráčku Dynamo i Klop. Stinks neúspěšný s tím letím útlačem přes smoke, další molotovy, které tam padají. Čuchám tady první kolo pro DNA. Vypadá to, že by tady skutečně Klot mohl vstoupit do té tabulky, samozřejmě hráče se tady ještě bojí nějakého toho flanku. Fira, tím pádem čistíte záda, pořád je tohle hrozně pomalé, Klot tam jsou, ale ještě čekají, teď jim tam ale zmizí ty smoky, zmizí jim tam ten cover a oni dávají prostě Enterprise, aby se vrátili dopředu, ale bere první kill společně s Harnem, se dostávají zpátky na ten side. Harn by tady mohl zase držet ten cross a pokud bude dostatečně trpělivý, tak mu tam ti hráči přijdou, hlavně se podívej i na ten damage. Dynamo Eklot tady ještě zdaleka nemají tohleto kolo vyhrané, zvlášť když Harn bude takhle precizní při tom aimu. To mi neříkej, že tohle Dynamo Eklot ještě prohrají, doteď tady měli početní převahu, najednou je to 2v2 a ty životy je tady úplně nefavorizují. Ditor jde na dlouhou obíhačku, tohleto je nebezpečné, pokud se na to Enterprise nedají pozor, Blitz se tam podívá, posílá Ditora velice rychle do hrobu. Tohle to se zvrtlo, Dynamo Eklot, je to už jen jediný hráč, který je tady může zachránit. No, ze strany Fidy rozhodně validní rozhodnutí, problém byl ten duel, kdy Ditor opravdu měl získat ten kill, Blitz byl neskutečně rychlý a v tom případě je Fida na to úplně sám. 1v2, opravdu těžkého kalibru, Fida. Její se schovává v té jeskyni a připravený samozřejmě popnout kolem toho rohu. Ale tohle je problém, tady ten granát, ten je... Počkej,
Ale nevadí, nakonec ne, stejně Enterprise to kolo získali, asi bych chtěl. A teď začal střílet ven, takže o něm už hráče samozřejmě vidí celou dobu, musí se ho tady bolídat. Nakonec se na ní nikdo nedává pozor, jak je možné, že tady Mangus ještě z tohleto dokáže získat kill. To je chaos. Eli stahuje zpátky, ten už musel něco slyšet, tady ten Molotov. Sice tam přišel vhod, ale nakonec stejně i life byl usmrcen, stejně tak jako Mangus. A tohle strata vypadá na to, že DNA tady půjdou druhé halfu s tím, že přece jenom ten poslední kolo vezmou pro sebe. A skutečně jako i ten stav 1-4 tady bude pro Dynamo jako velice příjemný, ne. Ale pozor! Sting si je rozhodně na honi a tady začíná i on pálit své soupeře. A zase chyba. 3-3, další chybička, je to tak, Enterprise teď nemají co ztratit v rámci toho posledního kola, takže do tohle retaku půjdou a Stinx je nezastavitelný, prosím. Jede dál společně s Blitzem, teď je potřeba začít defuzovat tu bombu, Stinx už to tam drží, Kapsen sice získá tenhle ten kill, ale nestihne popravit Stinxe. Nubík společně, a teď si nejsem jistý, je to Ditor, tady je v obležení. A Ditor tady nakonec neupižla ani jednoho z těch hráčů, který tam přišli, naopak Ačko je opět obsazeno, zase to ten Ačkovej site, Enterprise jenom vyměnili role, není to CTčko, je to Tčková strana, Harm to paličkou ukončí. 3-4 a Enterprise tady opravdu ztrácí jednoho hráče za druhým, no tak to mi... Uj. Nubika, tohle to bude tak strašně moc mrzet. Tak to tohle... je totální blunder. Tohle to je něco přesně, co se stát nemělo. Stinks tady na midu, ale nebude úspěšný. Ditor využívá toho sebraného kalachu, stejně taky Fida ukazuje svoji přítomnost tím díglem. Mangus teď může potvrdit to, co si o něm říkal. Jak se ho tady vychvaloval na téhleté mapě? Nepotvrdí, jelikož Kapsen mu jde dozad. A musí tady bojovat jenom s těma sekundárkama, který mají k dispozici. Ditor tady schovaný, ideální pozička pro zbraň podobného kalibru, kur tak to na close, ten fire rate se platí. 5-13, opět stenčení toho stavu. A trade note, případně tento hráč i zabít. Jenomže Stix jde úplně sám, teď Rubik ale musí zatáhnout do toho smoku. Ten site je odevzdaný, je tam rychlá rotace, ale Kapsen se dostává ke slovu. No a nebude chtít přestat mluvit, to je zrovna hráč, který jakmile se rozpovídá, tak ho už nezastavíš. A teď to ukázal. I na serveru 3 killy pro Kapsena. Ať se Enterprise snaží sebe víc, tady se nesetkávají s úspěchem, dostali se teď ale na ten Bčkový site ve situaci, chtěl jsem říct, že 4 versus 5, ale ona to 4 versus 5 moc dlouho nebyla. Stinks uprostřed ničeho, jako kdyby chtěl fightit snad na třech frontách zároveň, no a okamžitě na to doplácí, Valencio si tam připisuje rychlý headshot, teď bude píkovat ještě dál Molotov, který jsem si myslel, že zasáhne někoho z hráčů, ale evidentně tady ty plameny nedosáhnou, jenomže Harn s tímhletím flankem pošle na zem rovnou celou trojici. OK, ti potřebují honem rychle získat nějaký ten kill, ale Harn má ideální úhel a ty dva životy tady hrály tu roli. On totiž přežil se svým VIPem a Enterprise jsou nesmírně blízko k tomu, aby získali 15. round a je to tady. Ojojojoj, Blitzy. Budou brát přes mid a to nasvědčuje tomu, že by chtěli atakovat ten Ačkový site. Jediný, kdo je tady připraven, je Nubik. Možná se k němu přidá i Kapsen. Nubik s tím VIPem tady může mít k tomuhle tomu co říct. Nachází tam Stinkse. Velice důležitá rána. Stinks tam neměl žádnou podporu. Enterprise ještě nebyli ready. Harn ale vrací zpátky s jeho AWPčkem. Teď by navíc mohl loknout tyto CTčko. Ditor tady odchytává flank. Mangus. Ale dobře. Vypíná ještě Kapsen a tohleto pořád může být to kolo, kterým to tady Enterprise ukončí. 2-2, bomba už tiká, ten čas tady nebude favorizovat tým Dynamo, Eklot a Mangus. Ta rozhodnutí. Záda. Ditor už se hrne do toho sajtu sám tady, ale Harn, ten by tady měl být dostatečně rychlý na spouště. A si musí krýt dva úhly. Není tam smoke? To je ten největší problém, já tam nevidím. Jsou tam defusky, ale tohle by mohlo Harnovi pomoct, jenže ten s tím svým skákáním vůbec ničemu nepomohl. Jenže ta bomba stále tiká, Mangus je naživu, tohle to je další spot, který by měl být čeknutý! A Mangus to ukončí, je to přece jenom Robert Kasper, o který jsme tady zmiňovali, že bude tím klíčem k úspěchu Enterprise. A je to právě on, kdo to nakonec zavírá pro Enterprise a ukončuje tak tady tu nesmírně nabitou sérii. Co? Nesmírně nabitou sérii. Obě tato semifinále a ukazuje nám jasnou cestu vstříc finále, kde se představí Sinners proti týmu Enterprise.